Žily dvě rodiny. Jedna, která žila v Mykénách, tam žili bohové. A v druhé vesnici v Aténách, tam žily pusté rodiny. Jednoho dne vyrostly dvě děti a ty šly do školy. Pojď, miláčku, budeš do školy, protože se budeš učit. To nevíš, že se ve škole nepíská? A buď hodná. Tak se děti učili ve škole. A jak se tak všichni spolu učili, seznamovali se. Ahoj. Jak je? Tak co ty? Ahoj, ne. Chtěla bys jít na kafe? Jo. Jste zády k publiku. Po 10 letech. Vidím tě! Oh no! A tak se tam skoro všichni povraždili. Julie námálem umřela a potom přišel její otec. Čau. A potom se nám přišly obě rodiny. Dobře.